Ahoj, tady je Mirček a vítám všechny diváky u dalšího dílu našeho Let's Play z hry Mass Effect 2. V minulém díle jsme dokončili misi na záchranu Archanděla, takže bychom se vrhli na další misi. Bla, bla, bla. Oh, komunikátor Quantum, ale to už jsme slyšeli. Měj se, čus. Tak, kam se máme vydat vůbec? Jaký máme úkol nebo tým? Máme vlastně dva týmové body. Aha. To já vůbec nepoužívám, ale ten napalm je docela dobrý. Jo, tohle je dost dobrý. Jo, takhle větší poškození to bude dávat, jo. No, docela dobrý, to by se mi hodilo. A nebo co to je to operativec? Wow. Hele, odstřelovač může používat zpomalení času. Aha, tak to musím zjistit, jak se to používá. Hele, tohle chci. Operativec. To beru. A nebo napalm? Ne, já radši vezmu tohle, pro zdraví 10%, to je dobrý. Vlastně všechny ty věci, co mi nabízejí, jsou dost dobrý. Dobrá. Tak. Deník. Mise. Stavte kolektory. Jasná věc. Takže trestance ještě sem. Leďte na vězeňskou loď Purgatoria, vyzvedněte odsouzeného. To bychom se mohli, tam bychom se mohli vrhnout dneska. Co to je? Aha. To nemůžeme používat. Jacob, zdar, ale s tebou mluvit nechci. Vlastně spíš jsem se chtěl podívat na mapu. Tak, výtah, Mapa galaxie, tam jsme se chtěli podívat. Joker, o, Jokera nepotřebujeme. Jo, možná tu skřínku na zbraně. Protože ta je tady. Jo. Jacob, ne, Miranda Garus, jo. Zvolit? Aha. Dvě možnosti, co může mít? Takže může mít tohle, anebo tohle. Aha. A je tady nějaký útok, kolik má? Nemá. A ty? No, tuto je dobrý. Tuto mu dáme přijmout. A my? Nemůžeme nic měnit. Dobrá, dobrá, dobrá. Pak by mě ještě zajímalo, kde bychom se mohli vylepšit, když jsme nazbírali nějaký ty body, a že bychom se mohli vylepšit ty zbraně, ale to asi bude v té laboratoři. A tam se vydat nemůžeme, ne? My jsme vlastně chtěli tam projít tudy, ale to se nám nepovedlo. Možná tudy? Že by to šlo. Když to nešlo jedním směrem, tak to asi ani nepůjde druhým, ale mohli bychom to zkusit. To proběhneme. Jo, tudy, tak to vezmeme. Jo, tady je tolik lidí. Wow, ne, nepůjde to, nepůjde to. Bohužel, my totiž nemáme výzkumníka, to je ta věc, takže. Profesor, jo. Do karantény. Aha, takže já bych potřeboval najít spíš Mordina, Solu, nebo Mordina Soluse, než nějakýho. Co je tohle? Jo, aha. Výtah, a kam? Je, hustý, kapitánova kajuta. Ty, on to má 4 patra dokonce, wow. Masakr. Skřínka na medaile, rybí nádrž, wow. Tak jdeme dál. Hele. Eddie. S tebou mluvit nechceme, soukromí vylepšení. No, ale nemůžeme používat vylepšení, protože. Počkej, nepřečtené zprávy, ne? Tady, jo. Aha. Proskenovat planetu, odhalit základnu, ve které jak se dolizel. Jasný. Jo. Dobrá, takže on nám poděkoval, doufám, že nám v budoucnosti něco za to dá, nebo pošle, nebo nějak tak, že se nám bude hodit. Co tohle? Aha, to jsou naše medaile? Wow, a to mě vůbec nezajímá.
Medaile. Je rybičky. Co je tohle? Zbroj. Já chci helmu. Ježiš, ten vypadá jak bukvice. Nechci. Helmu nemáme. Typ. Nemáme žádný typ. Nemůžeme. Nárameníky. Počkej, a dělá to něco, když si změním helmu? Aha, fakt, dělá. Zdraví o 5%. Tohle taky, ale já kašlu na zdraví. Nechci helmu, nelíbí se mi to. Nemáme. Ale máme materiál. Jo, tady vybírám barvičky. Která barva se nám líbí víc? Všechno to vypadá skoro stejně. Třeba tohle dáme? Odstín. Aha. Jo, aha, to není špatný. Jo, Pink Panther. To je docela hezký, že si můžeme vybírat ty barvičky. A to černá, to je luxusní. Dáme černou. Jo, a tady vybíráme ty doplňující. Wow, třeba modrá by byla zajímavá. A nebo červená. Co takhle? Luxusní. Co dál? Vzor? Aha, ještě vzory. No super, tyjo, to je hustý. Je, on může být různě pomalovaný. Ej, tohle vypadá divně, to je až moc zmalovaný. Třeba takhle a barva vzoru. A bílá by nešla? Modrá vypadá bukvicoidně. Co třeba... Abych tam dal tuhle? Nevím, ale to vypadá divně. Tohle není vidět. Třeba tuhle dáme. To by šlo. Aby bylo poznat, s kým mají tu čes. Dobrá, použít. A běžný vzhled, já si chci změnit i běžný vzhled. Výstroj. Ježiš, tohle je trapný. Fuj. Ne, tohle je asi nejlepší. Hele, můžeme spát? Ale k čemu? Jo, hudbu. Wow. Pěkný. Fajn, tady jsme to dodělali. Jsou tam rybičky? Já nevidím rybičky. To je jedno, nejsou tam. Takže použijem výtah a jedem výtahem. Kaju ty posádky. Hlavní baterie, pozorovací podpora života. Ale proč ne? Podíváme se tam. Já jsem pro. Jste v nebezpečí. Podržte levou klávesu shift. Jo, asi shiftem by se mi zpomalil ten čas. To mě nenapadlo. Co, jak to tady vypadá? Zdravotní výtah, Mirandina kabina. Podíváme se, projdeme to tady v klidu. Wow, to vypadá hezky, ta loď. Fakt se mi to začíná líbit víc a víc. Hele, Miranda, čus. Commander. Můžeme si promluvit. You have a minute, Miranda? No doubt you've got a lot of questions. Jasný. Cerberus isn't as evil as most people believe. If I can help allay any of your concerns. Dobrá. So, zjistit. What would you like to know? Cíle Cerbera, nebo Kerbera. But what Cerberus is. The advancement of the human race. The Salarians have the special tasks group. The Asari have their legendary commanders. Skvělý. Cerberus is humanity's answer to those organizations. Kdo tu velí? But those organizations are regulated by government. Nobody. We're privately funded and our backers trust the elusive man. Záhadný. O, pan Záhadný. Very clear about our goals. Protect humanity and serve its advancement. Pověz nám něco o sobě. Tell me about yourself, Miranda. Well, I guess that's fair. I've spent the last 2 years learning everything there is to know about you. Well, you should probably know that I've had extensive genetic modification. Oh, geneticky upravená. No, pecka. It's one of the reasons the elusive man handpicked me. I'm very good at just about anything I choose. Jste geneticky upravená. What level of genetic modification are we talking about? That's very thorough. Physically, I'm superior in many ways. I heal quickly and I'll likely live half again as long as the average. O polovinu delší. No, tak to je pecka. My abilities are also very advanced for a human. Add to that some of the best training and education money can buy, and well, it's pretty impressive, really. Takže jste dokonalá? Sounds like you were designed to be perfect. Maybe, but I'm not. I'm still human, and when I do, the consequences are severe. No, pecka. Everyone expects a lot from someone with my. Jste nafukaná? Abilities. A nebude mi říkat, že nafukaná, ještě by se urazila. Of course, Commander. Of course. Bla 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 bla. Postel, můžeme spát v cizí posteli? To asi ne. S Mirandou už mluvit nechceme, už nám to pověděla dost. Otevíráme dveře a jdeme pryč. Pryč. Pryč odsaď. Kajou ty posádky, ale co bychom tam dělali? Chef, surprise again. Come on, Rupert. I'm sorry, princess.
filet mignon and caviar coming right up. No to je. Let me just get out my doilies. To je humáč. Commander Shepard, the hero of the Citadel, you did Miss Sergeant Rupert Gardner here. Potřebujete něco? You have everything you need. I make do, but have you ever tried to prepare a decent meal with military taking down the collectors is going to be rough business. Jo, pár dobrých jídel, jak vám můžu pomoct? Find meals before they throw themselves into the fire. What do you need? If I had some quality ingredients. Oh shit. You've got more to worry about than grocery shopping on the Citadel. Forget I mentioned. Dejte mi ten seznam. If I head that way, I'll keep an eye out. Much appreciated. Most of this list is probably standard fare for those. No super, takže můžeme nakoupit jídlo. Super. Zjistit zodpovědnosti. What do you do here on the Normandy? What don't I do? Most think of me as the ship's cook, but I'm also the facilities technician and custodian. HVAC, plumbing, non-mission no, pecka, tyjo, ten dělá všechno. A to jsem nechtěl, to jsem si řekl. Zjistit názor na Cerberus. How do you feel about working for Cerberus? Damn proud. Cerberus gets the job done. The Alliance and Council have got their heads buried so deep up their wow. butt puckers they it'll take good old human ingenuity to crush these collector vermin. No super. Vstup do Cerbera. How did you find your way into Cerberus? Can you believe I was once a family man working the Ezo rigs along the frontier? I was happy enough. But losing everything to Batarian raiders can change your outlook. Jo, to je kruté. I needed to make a difference. I'm no soldier, but I've je got to kruté. Je to tak. To help. Be that plumbing a sewer, routing an air duct, or keeping everyone. Dobrý, měj se pěkně. Bla bla bla. Sežeňte přísady, seženeme ti přísady klidně. Mně to je fuk. Pokud budeme mít hlavní baterie, to jak to vypadá. Garus, to je ten náš kamoš. Monitorovací stanice. Aha. Nějaké zápisky v Odexu, to si přečtu někdy jindy. Eddie, nechci mluvit s Eddie. Mě by zajímalo, co je tamhleto. Nic? Dobrý, nezajímáš. Jen jsem si chtěl promluvit. Ten je fakt hustý, ten má to v oku, úplně taký luxusní. Nepozoruje nás s tím bučičkem, to je luxusní. And now Cerberus rebuilds the Normandy with a few upgrades to boot. I wish we joined up with them sooner. Těší mě, že se ti tu líbí. I'm pleased to see that you're getting along with the new crew. They're as friendly to me as people from a group like Cerberus can be, and they've got you vouching for them. I can't exactly doubt your judgment. Not after I got my own squad killed. Co se s tebou stalo? How did those mercenary gangs take down your team? It was my own damn fault. One of my people betrayed me. A Turian named Sidomis. He drew no, tak ho zabijeme, ne? Before the Mercs attacked my squad, then he disappeared. Vypařil, někde musí být. Except me is dead because of him. And because I didn't see it coming. Našel si ho? Do you know where Sidomis is now? No. His trail vanishes after he leaves Omega, but I'll keep hunting. Zdá se mi to nemá trošku rozstřílenou, no nemá. Má dost rozstřílenou zbroj. Chudák. Jasný, postarej se o co chceš. Pust dva odpadlík, tyjo. Tady se nám mění tohleto... A on nám přibývá oboje. No tak to je jedno. Než nám přibývá oboje, tak teď nám přibývá oboje. Tak, co teď? Mapa. Mapu chci. Proč nemůžu vidět mapu? Už. Jádro UI. Čus. Commander Shepard. I watched the Normandy crumble with you on board. It's good to see. Rád vás vidím. Nice to see a familiar face, doctor. I feel the same. Neboj se, brzo bude. The kind of trauma you endured would have changed most people, but not you, I see. Welcome back. Potřebujete něco? You have everything you need. I believe so. This medical bay seems very much like the sick bay on the original. No super. Takže tato ta asi nic nepotřebuje. Jo, soukromé rezervy. Seženu vám jinou, jasná věc. Oh, you needn't. It's expensive. Jasná věc, v pohodě, odchod z Aliance.
Why leave now? After the Normandy was lost, the surviving crew was reassigned. I was stationed at the Mars Naval Medical Center, a very respectable position, but it wasn't on a starship. Potřebujete léta? Co to je za hovadinu? Colonial military life isn't for you. I've spent most of my life on war. Jo takhle, jasný, musí být ve vesmíru, jasný, že musí lítat, ne? Life planet side is just too static. Jasný, dobrý, měj se pěkně. I'll see you later, doctor. Bla, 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 bla. Tak. Sežiňte Brandy, seženeme ti Brandy. Já chci... Jo, my potřebujeme toho vědce, no. Tak dobrý, tak jo, takže teďko ještě se podíváme dolů možná. A... Výtah, tady, jo. A vydáme se pěkně... Strojovna, jasná věc. A vydáme se na cestu. Takže, haló, je tu někdo? Wow, toto je paustě, jo. Učenec, no jasný. Schodiště do podpalubí. Aha. Nechci s vámi mluvit, anebo jo. Came all the way down here to see us? Speaking to a commanding officer. Pozor. I didn't hear an officer on deck. I run this ship military. Do you two think this is all a joke? Yes, sir. I mean, no, sir. Won't happen again, sir. At ease. Who are you? I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. I'm responsible for the propulsion system. Gabby. What can we do for you, Commander? Očividně spolu pečou. Tak, váš výcvik. Where did you receive your training? Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. No, super. Potřebujete něco? Are you set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. Co jde? What kind of problems are you having? When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA. Ale. I won't bore you with the tech, but there's an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed. No super, a proč nemáte? Why isn't something like that already installed? It's probably just a design oversight. Efficiency isn't affected. It's a maintenance issue. Also, the T6 model can be hard to find. Nash and Stellar Dynamics discontinued them. We could probably find used ones in the Omega markets, but we have no time. Je na Omeze, tam se mi nechce. Co ještě? Ken a Cerberus, Gibby a Cerberus, Kene. How did you wind up with Cerberus, Ken? Once you were gone, the Alliance brass descended like vultures, tearing apart everything you'd said. I was very public with my defense for you. I didn't hold back. That's an understatement. If Kenneth wasn't such a talented engineer, they'd have court-martialed him for insubordination. But it got me noticed by the elusive man. No super. A ještě nám pověz, co Gibby. So why did you join, Gabby? Kenneth and I have been partners in crime since we graduated from... Partiáci tomu říkají, aha. Dobrá, tak partiáci. That it include me. He'd fall apart without me. Thanks, Mum. Also, I love aliens, and the Normandy is state of the art. When I got the opportunity to work on... Dobrá, mějte se pěkně. Carry up. Well do, Commander. I'm amazed Shepard came down to see us. Hele, hele. I told you he would. Vydal, takže jsme se tady porozlídli jádro, wow. Tady to... Pak kdyby to chladili, nebo něco takového, ale je to hustý. Fajn, to mě ale vůbec nezajímá, já potřebuji... Ještě tady proběhneme, třeba sem. Palubo strojovny, budiš. Jo, aha, my můžeme jít ještě dolů, wow. Podíváme se ještě dolů. Dneska máme takový díl, kde se, koukám, jenom tady procházíme po lodi, ale ta loď je fakt fantastická, vypadá do takého detailu, jak ji propracovat, to mě úplně fascinuje. Je to dost zajímavý. Je tu něco? Můžeme skočit dolů? Ne, nemůžeme, škoda. Sem jsme očividně vůbec chodit nemuseli, ale tak budíš. Tak hurá nahoru a běž. Tady už jsme byli, jdeme zpátky. Teďko kam? Paluba 4, výtah, aha, tam nechceme. My chceme Eddie, nechci Eddie. Jo, takže tady už se nic nedozvíme, jdeme zpátky. Výtah. Bojové informační středisko, vybrat. A pěkně jedeme dál.
konečně se vrhneme do nějaké akce a rád bych se podíval potom výzkumníkovi, anebo možná pomůžeme serverovi s tím úkolem. No uvidíme. Pěkně se vrhneme do... A nebo na té omeze by se mohly sehnat ty součástky. Ne, to teďka nepotřebujeme, je to detail, to nepotřebujeme. Nebrbujte profesora, ale pozor na omeze. Tak jdeme do Omegy, ne? Sahra Barik, 40%. Co to znamená 0%? Není to ten Fathar, to je ten, koho máme osvobodit. Co nám poslal Cerberus? No to je jedno, přistaneme prostě sem. Tady jsme, to už jsme viděli. Abyste měli k dispozici biotické, bojové i technické schopnosti. Pozor. Budete tak schopni zvládnout jakoukoliv situaci. No to víme. Tak, loading. Jak to vypadá? Ha. Dobrá. Jo, koho si vybereme? Geru se chci. A Mirandu. Přijmout. Tak, je, on má 6. Co to je? Přetížení. On nemůže používat přetížení? Aha. To přesně tohle chci. Jo, to nemusím postupně, jo. Chci určitě zdraví plus 5% zakoupit. Plus 10 beru. Jo, uděláme tohle. To bude nejlepší, protože tohle je podle mě hodně dobrý skilly. Přetížení. Nebo jo? Ona už má. Jo, má to na dvojce, takže důstojník Cerbera. Nebo jo, to taky chceme. Přece jenom zdraví je docela důležitý. Takže tak. Konec. Shepard, co Shepard? Zbraně necháme. Konec. Takže máme jít kam. Kamže máme jít? Jasný, umřel, přesně tak, umřel. Počkej, ale Archanděl je tady s náma. To jsme asi neměli dělat. No to je jedno. Jo, opět se k nám teleportovali, fajn, to se mi líbí. Dopravní depo, tam nechci, já chci do Herotova obchodu. Potřebujeme se podívat, když už jsme tady, tak se podívám po těch součástkách. A apartments a marketplace, jdeme tam. Otevři. Otevírej. Tu šílený prorok. Já ti zastřelím, jestli budeš tady takhle hnojit na naši rasu, paňáre. Byty a raketoplánem k karanténě. Aha, tam teďko nechceme. Ale tam se určitě vydáme. Každopádně tam nechci. Teď bych chtěl někam do obchodu. Hele, Herod's Emporium. Procházet. Hledí? Jo, aha. 2000. Getská loď. Co to je? Malý model. Aha, ten nám je pěkně k prdu. Wow. Nový pancíř. Hackovací modul. Wow, co to je? Tohle, 30 tisíc, to je dost, jo, to nechci teďko. Snižuje zpoždění před započetím regenerace. Aha. Ale to teďko asi nepotřebuji. A co to hledí? Já hledí nepoužívám, takže nic. Co je tohle? Mluvit. Co máte? What can I get for you? Ah! Většinou legální. Já chci... Já si chci koupit tohle, to, takový ty součástky. Když ty mluvíš pomalu, jak... Tady už nic není? Ne. Mám si koupit ten dvojnásobný čas na hackování? Snad ne, to zvládneme. Ah! Fornax. tady to uvidíme. Wow. To je dobrý, ale stojí to 60 tisíc, na to nemáme. Tohle beru. Jep.
Konec. Jo, to už jsme zjistili. Teďko bych ještě rád... Furt jsem nenašel to místo, kde bych se mohl koupit. Zachráněná technika. Počkej, Herotův obchod, tam jsme byli teďko, že jo? Jo. A my chceme tamhle. Nebo ne? Ne, tam jsme byli. Můžeme se podívat do bytu? Prozkoumáme dveře. Aha. Soukromá rezidence. Tam bychom potřebovali taky vlastně. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in till the plague has run its course. Nemůžeme jít dovnitř. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear. Yes, that's exactly what I'm saying. You can't keep me out. I'm gonna lose all my stuff. Přesně tak. Jdu pro Mordina Soluse. There's a Solarian named Morden Solus in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened the clinic in the district a few months ago. Přesně tak, potřebujeme ho dostat pryč. Takže nebrepte a pust nás tam. Ježíš, pust nás tam. Ha, jdu dovnitř. Takže buď ochránce, anebo ten druhej. Jdu dovnitř. Take a good long look at me. Do I look like a looter? No, that's right. Now I'm going in. If I find looters, I'll kill them. Anybody gets in my tak, way, přesně I'll tak. Kill them too. I'll call the guards. They'll let you in with no. Přesně tak. Pohoda. You're stopping me but not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. Přesně tak, nemá granátomet. Ale mohla být s náma, ne? A quarantine zone for a plague that kills Turians. Why don't we ever go anywhere nice? Abys šla? Jak šla? Značel, ne? Ale co kdyby ten mor zabil? Zůstane tady. Přesně tak. It's your call, Shepard. If you need me, I'm not going to let a cough keep me back. Takže jde taky? Jdeme všichni. Jasná věc, jdeme všichni a pěkně. Pěkně nevyzrajeme. Mor nás jen tak. Aha, tady vidíme, nebo teda pokud se nemýlím, tak asi tudy cestujeme. Cestujeme do karantény. Pěkný. Zdraví Kroganu a Vorchu se průběžně obnovuje, zajímavý. Tým, takže teda vezmeme, vezmeme vás, přidat, doufám, že mi nechcípneš. Konec, zbraně měnit nebudeme, tak jdeme na to. Jo, aha, schovej bochačku. Nechce nás doufám někdo zabít, počkej, mapu, máme jít tudy. A nebo, ale počkej, tady by mohlo být zajímavý. A pozor. Pozor. Schoj bochačku. A element 0, to se nám hodí. Tak, jdeme dál. Je někdo doma? Aktivní karanténa, jej. Koho to zajímá? Karanténa, někoho slyším. Co vy? Ale nechtí mě zabít. Tak je necháme. Pokud po mně nebudou střílet, nebudu střílet já po nich. Jednoduchá matematika. Kredity, náboje, nebo co to je? Co dál tu máte? Nic. Vás tam necháme, hnít pěkně. Nemáte tu nějaké věcičky? Nějaké kredity, nebo nějaké... Co bychom je potřebovali, protože 60 už ne. Aha. Jdeme si je podat. Ups. Vy jste co? Radši se schovej. Jo, voják Blue Suns. Bang. Headshot. Či zpomalíme čas? Ne, jak zpomalíme čas? Počkej, nehejbej se. Ježiš, nelez mi tam. No, to je jedno, kašlujeme na ně. Over the years I've grown used to the smell of burning bodies.
Takže tak. Kam se můžeme vydat? Můžeme se vydat buď. Sem ne. A, tady je mrtvolák. Bateriánská oběť. A prosím mě. Hledám Salariana. I need to find Morden Solus. Humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha burn Morden and his clinic to the ground. Blbec. I hope you. Zabij ho. Damn it. Damn you. Can't... Hey, stay with me. This won't cure the plague, but it might help a bit. No, dej mu to. Potřebuji informace. You help me. Why? I told you I'm looking for somebody. Would you rather I let you choke on your own? Přesně tak. Měli jsme ho nechat udusit se vlastní krví a bylo by vyřešeno. Zjistit. Lidé epidemie. Why are you so convinced humans are behind this outbreak? The plague is too potent to be a naturally occurring virus. Airborne transmission across numerous species. Kromě lidí samozřejmě. Má pěkné zoubky, vidíte to? Má jich hodně hlavně. Možná je to Vorcha. Aren't the Vorcha immune to the plague? What if they spread the virus so they could take over the district? Vorcha are immune to disease. A human created plague wouldn't affect them. But if the Vorcha created the plague, why wouldn't it affect humans? To zní logicky. The Vorcha aren't smart enough to make a virus. Sorry, human. No, mně to je úplně jedno, že lidi, ne lidi, ne lidi. Mordin, chci vědět Mordina. Co je na něm nebezpečného? On je zabil. Chytrý, chytrý. Dobrá. Tak je to docela takovej paňár. Plus dva odpadlík, no a co? Plus pět ochránce, to tak to nechápu. Jednou mi přidá tohle, jednu tohle. Jdeme to hackovat. Jo, tohle už si vzpomínám, zajete hackování. Co máme najít teda? Ukaž mi to. Jo, tebe. Ups, tudy nemůžeme, musíme najít teďko. Tohle. A poslední. Tohle? Jo. Super. Konec? Jo, 5000 kreditů, to se hodí. Tudy? Ne, máme jít jinudy. To znamená, že tady něco bude. No jo. 4 munice do těžkých zbraní, co dál? Přemusíme dveře, jasná věc. Obcházet, jdeme obcházet dveře. To je tady. Hop. Tady. Tady a takhle. Dobrá, konec, odemčeno. Pust nás dovnitř, co nás tady čeká. Jo, aha. Prokopat ven a kudy? To je fuk. Jasný, už jsem to slyšel, dosluš. Očividně to asi morby, jo. Můžeme to přeskočit? Ne. Zaznám dva. Proč vytáhává tu bochačku? Jo, je to tak. Nedostaneš se odsaď, kamaráde, nedostaneš, je mi líto. Co dál? Zaznám tři. Fuj. Je tam kašle jak blázen, tyjo, on si myslí, že nemá mor? Jak s ním může mluvit, když umřel? Taky halušky. Dobrá, kašleme na tebe. Tak koukám na čas, tak myslím si, že pro dnešek by to stačilo, díky za zhlédnutí tohoto videa.
napište komentáře, lajkujte, sdílejte a pokud nechcete, aby vám uniklo, nebo abyste si nevšimli nového videa, tak dejte odběr, budu moc rád. No a u dalšího videa uvidíme se, Mirček.